Stalo se to na jihu Slovenska. Došlo k vraždě ženy před očima jejího manžela. Oběť měla rozdrcené kosti. Pracujete pro tajný řád. Vyřešte to. Louca už máte. Nech vám tento raz neujde. Chcela by som pátrať s vami. Nevíte, s čím se zahráváte. Čo by som mal pomáhať niekomu, kto oficiálne vôbec neexistuje. Ne každé zlo se dá porazit láskou. Lovec v neděli o 20:40 na Jojke.